Vodík, budoucnost anebo už rozšířená přítomnost? Na nejčastější otázky týkající se vodíku se dnes zeptám Václava Zikmunda, produktového manažera Toyoty Česká republika. Ahoj Vašku. Ahoj Jitko. Vašku, jak vlastně funguje vodíkový pohon? Co se děje pod kapotou Toyoty Mirai? Pod kapotou Toyoty Mirai najdeme vodíkový palivový článek, normálně tam, kde by se nacházel spalovací motor. Celé to funguje velice jednoduše, kdy ta elektrochemická reakce, která vzniká v palivovém článku, nám slučuje kyslík a vodík a výslednou elektrickou energii to vozidlo dokáže spotřebovat na pohon vpřed, a to, jak já říkám, online. To znamená, sešlápnu plynový pedál, vyrobím elektrickou energii a pohybuji se vpřed. Případná elektrická energie, která mi zbyde, tak ta se uloží do baterky, která je zhruba o velikosti, to třeba najdu v hybridu. Zajímavostí na tom autě je, že potřebuje ke své chemické reakci naprosto čistý kyslík. To znamená, že čím víc já jezdím s tím autem, tím víc čistím ovzduší. Zhruba bychom si to mohli představit tak, že když najedu 10 000 km, tak vyčistím vzduch pro člověka na jeden rok. To znamená, čím víc jezdím, tím víc čistím ovzduší. A dá se tedy říct, že to je vlastně elektromobil? Ano, přesně tak. Toyota Mirai je čistý elektromobil, kde jediným odpadem je čistá voda. Jakou výhodu má takový elektromobil na vodík oproti elektromobilu na baterie? Není tam ten vodík vlastně zbytečně, když to auto můžu rovnou nabíjet ze zásuvky? Tak zbytečné to určitě není. Hlavní výhodu vidím vlastně v té rychlosti nabíjení, v podstatě čerpání nebo tankování vodíku, které normálně trvá 5 minut a mám vlastně plné nádrže a ujedu podle normy WLTP 650 km. Když se tady bavíme o tom, jak funguje Mirai, tak z toho vyplývá, že tam se vlastně vodík nespaluje. Existují ale i nějaké varianty vodíkového pohonu, kde se vodík spaluje? Určitě existují. Toyota razí cestu, že v ideálním případě by měl mít zákazník možnost si vybrat různé typy pohonu. A jedním právě s typem budoucích pohonů je spalování vodíku ve spalovacím prostoru motoru. A v tuhletu chvíli Toyota už testuje a zrovna tu nejostřejší verzi GR Yaris, protože my chceme zachovat takovou tu vůni motosportu a spalování vodíku by mohla být cesta, protože to vozidlo si vlastně zachová vlastnosti auta na spalovací motor a vlastně zachová si i ten zvuk sportovní. Když jsme se tu bavili o tankování, říkal jsi, že to je teda stejně rychle jako u běžného auta. Jak to tankování celé probíhá? Má to nějaká specifika? To tankování probíhá úplně běžně, jako když zastavíte na jakékoliv čerpací stanici. To znamená, přijedete autem k čerpací stanici na vodík, vezmete tankovací pistoli, připojíte do auta a to auto začne komunikovat s tou čerpací stanicí, řekne mu, potřebuju natankovat, čerpací stanice řekne ano a začne tam tlakovat vodík. Toto všechno probíhá o velkých tlacích 700 barů, takže je určitě důležité, aby to auto správně komunikovalo s čerpací stanicí, aby vše bylo správné a bezpečné. Když už mluvíš o té bezpečnosti, tak se s vodíkem pojí řada mýtů. Je například možné, aby když nabourám, tak aby vybouchla ta nádrž, nebo aby během jízdy vybouchla vodíková nádrž u Toyoty Mirai? Tak samozřejmě i tady ty eventuality Toyota testovala, zkoušela. A je tady taková zajímavost, že v Toyota Mirai je spousta senzorů a pokud by náhodou unikal vodík v tom autě, tak vozidlo to zaznamená a hlavní ventil zavře. Opačný případ je, když auto nabourá, auto vyhodnotí, že došlo k požáru, tak naopak ten hlavní ventil otevře, aby se vlastně zaručilo takové to přirozené hoření, aby právě nedošlo k výbuchu těch nádrží. Když ale ten vodík může z nádrže unikat, tak když třeba nechám auto dlouho stát a odjedu někam na dovolenou, tak když se vrátím, tak sníží se ten obsah vodíku v nádrži? Tohle byl problém vlastně těch prvních testovacích vodíkových automobilů, protože molekula vodíku je doopravdy strašně malá potvora, rychlá, projde úplně vším, takže udělat správné nádrže je alfa omega vlastně vodíkového automobilu. Toto Toyota vyřešila, ty nádrže jsou velice specifické, velice drahé a jak já tomu říkám, takzvaně v trojobalu. První ten obal je vlastně z plastu, který nám zajišťuje právě tu těsnost těch nádrží.
Druhá vrstva je z kompozitu a navíc jsou tam uhlíková vlákna. To nám právě zajišťuje možnost do těch nádrží dát až 700 barů. A poslední, třetí vrstva je z kompozitu plus skelná vlákna a to nám zase zajišťuje tu otěrovzdornost, tu bezpečnost. A Toyota to třeba testovala i na střelbu lehkou palnou zbraní a nádrže vydržely. A můžu s vodíkovým autem parkovat v podzemních garážích? To určitě. Můžeš, Jitko, protože vodík není LPG. Vodík, jak jsem říkal, je strašně rychlá molekula, takže nějaká možnost, že by se někdy hromadil při nějakém úniku jako LPG, je naprosto vyloučená. To bys musela zaparkovat do velmi útěsného, těsného a přetěsného akvárka, aby ta molekula tam zůstala, ale předpokládám, že v garážích žádné akvárko nebude. No a když by si měla teda shrnout, jaké výhody má vodíkové auto v silničním provozu proti třeba jiným pohonům? Tak za mě ta výhoda číslo jedna je rychlost tankování elektrického vozu. To znamená, během 5 minut já mám natankováno, můžu ujet až 650 km, nic mě neomezuje. Druhá výhoda vidím v hmotnosti toho vozu, protože jsme u manažerské limuzíny, která má téměř 5 metrů a jsme s váhou pod 2 tuny, takže to je za mě velká výhoda. A poslední, ta příjemná jízda s elektrickým vozem je prostě fajn a uklidňující. Občas se objevují názory, že vodík je v dnešní době slepá cesta, tak co by si na to odpověděl? 100 lidí, 100 názorů samozřejmě, ale vodík to není jenom o vodíkových autech. V podstatě my tomu říkáme vodíková společnost, těch aplikací je opravdu mnoho. Máme zde už funkční vodíkové autobusy, testují se vodíkové vlaky, dokonce i některé letecké společnosti testují do budoucnosti letadla na vodíkový pohon, protože, co si budeme říkat, ten největší znečišťovatel není auto, jsou to nákladní vozy, jsou to letadla, jsou to lodě, takže těch aplikací je mnoho a dokonce se to dá i využít k výrobě elektřiny, třeba i ve městě. My jsme byli ubytováni v hotelu v Anglii, kde vlastně celá elektrifikace toho hotelu byla na základě palivového článku, který byl umístěn v suterénu a celý ten hotel používal elektrickou energii vyrobenou z vodíku. Takže těch možností je opravdu nepřeberné. A pokud bychom se stále bavili o našem osobním autě na vodík, to znamená Toyota Mirai, kolik takové auto stojí a jaký je rozdíl oproti běžnému hybridu třeba? Spousta lidí si myslí, že vodíkové auto je extrémně drahé. Není to pravda. Vlastně v akční nabídce my ho teď nabízíme za 1,6 milionu korun z daní. Pokud si vezmeme ještě státní elektrickou dotaci 300 tisíc korun bez daně, tak jsme někde okolo 1 milionu bez daně, což za manažerskou 5-metrovou limuzínu je normální běžná cena v tomto segmentu. Často se také říká, že vodíková auta není kde tankovat. Jak to vypadá teď aktuálně v České republice s vodíkovými stanicemi? Tak ta situace není ideální, s tím naprosto souhlasím, ale ta situace se zlepšuje každým dnem. V současné chvíli máme tankovací stanice v Praze, v Litvínově a v Ostravě. Chystají se další, druhá Praha, Brno, takže ty čerpací stanice budou růst, jak doufáme. A samozřejmě pokud bychom jeli směrem na západ, Francie, Německo, tak tam už se bavíme o desítkách a desítkách čerpacích stanic. Kolik vodíkových aut u nás v Česku vlastně aktuálně jezdí? Jsou to zatím nižší desítky kusů, ale tento model není o nějakém objemu nebo profitu. Je to o tom ukázat tu technologii, ukázat jinou cestu mobility, že zde nemáme jenom elektrifikovaná auta, nebo jenom plug-iny, nebo jenom elektrická auta, ale že jsou tu i další možnosti. A to je to, co si myslíme v Toyotě, že je ta cesta mít možnost různého výběru pohonu. A když bych se rozhodla, že si do své firmy nebo i jako soukromá osoba chci pořídit vodíkovou Toyota Mirai, tak jak dlouho na ní budu aktuálně čekat? Tady mám pro tebe, Jitko, dobrou zprávu, auto můžeš mít téměř i hned, máme skladem. Výborně, a já mám ještě další otázky od našich sledujících, které se týkají jiných modelů. První se týká Toyota Corolla Touring Sports. Mohu si do něj dát silniční kolo, respektive vejde se mi do něj kolo? Pokud sklopíš zadní sedačky, tak určitě ano. Samozřejmě závisí to na velikosti kola.
Takové kolo pro tebe určitě ano. Kolo pro mě už bych asi musel vyndávat přední kolo, ale doporučujeme pouze jedno kolo dozadu a určitě pevně uchytit. Pokud by to měly být dvě kola, tak za mě určitě střešní nosič nebo nosič na tažní zařízení. A kdy bude Toyota Camry ve variantě kombi? Chystá se tahle ta možnost? Tak tato možnost se nechystá. Toyota Camry byla vždycky sedan a bude vždycky sedan. Takže kdo chce kombi, tak musí pro Corollu. Přesně tak. Pro Corollu Touring Sports. Přesně tak. Já ti děkuji za odpovědi. Děkuji, Jitko. A pokud i vy máte nějaké otázky k vodíku nebo i jiným tématům, tak nám je určitě napište.